Oh! Medic down? Něco mi říká, že tohle není správně. Dál nejdeš, co? Trápku. Jo! To se dno, to se nedá, vždycky, vždycky se to stane. To viděl. Jo, jak jsi tam pro tebe došel. Uni, ty vole! Ty si, ty ještě někomu, na, ty někomu nadávej, ty vole! Ty někomu nadávej, ještě to tam na mě hodíš. Třeba vyleze a vykoukne a my ho přejedeme zadkem. To je debil. To je prostě takovej debil. Jako nesmíte ztrátit. Pěk. To snad nejde minout ani. Ole, neser, mám 20 litrů. O! A ještě adrenalin. Hele, nula? Jedna? Dva? Hele, křídelka se tomu roztahuje. Hele, právě jsem složil písničku. A tak v dnešní době ty jména ještě jdou, si vem, jaký jména dostávali lidi dřív, třeba já nevím. Aristoteles. Jakou ten musel mít ve škole šikanu? Docela dostkrát. To jsem dost blbě natimingoval, no. No, první, co je důležitý, nenechat si přerazit záda. Ono bylo jasný, že se k němu bude vracet, to jsem hodně posral tohle, no. U18 level, vole. Pojď ty svině, do píči! No! Wait! Nech mě ty svině jedna. Revive me, guys! Hello! Hey, guys, help me! Kurva drát. Jakou jsem dostal chuť na kebab? Jen tak, really? Jen tak z ničeho nic, ale prostě piju vodu a najednou, aha, kebab. To je kebab. Nevím, jestli mám na to dost nábojů, ale pozor, hele, jde mě nalákat. A teď pojď na tu minu, pojďte na tu minu, pojďte na tu minu. Double popcorn! Oh my god. Tak, nic lepšího už v té hře nikdy v životě neudělám. Šestku, pojď šestku, šestku, šestku. Jej, dva páry, ne good, ne často good. Bez čtyřky. To, ne, no to byla pětka, ale Zoltane, koukej mi vrátit moje peníze. Zoltane. Zoltane. Znova. Dlužíš mi moc peněz, hele. Tak jenom po tři teda, no. Ale to je málo. Budeme hrát dlouho. Oh. Na tohle seru. Já, on mě vykouřil celýho! Já myslel, že mám ještě věžičku! Ah. Vystoupí nebo nevystoupí? Hele, hele. To je blbec! Ježiši. Ježiši. Na blbější místo už si zvlézt nemohla. Já se opíchám, fakt. Tak se hni, ty skurvená krávo! Je tohle možný? Prej, to by si sice vůbec nezahrál, jo? A kdo si nezahraje teď? Cože? Jsi to vyklikal.
srdce. Je tam krátký časový limit. Říkal jsem to, neříkal jsem to, že teď přijdou ty zlí. Ten v elektrice Sisel tam přiběh, šel rovnou nějaký quest dělat. No. A vůbec si nevšim, že tam je vedle něj mrtvola. Tak to sedí. O mrtvole opravdu nevím, ale zrovna... Já jsem běžel za ním, jakože mířil tam přímo a nešel to reportnout, takže Sisel je prostě jenom dement. To bohužel musím potvrdit. Ale to byl krásný report. Ej, takže jsi se jenom dement. No. Ty pro? No. Jsi taky dement? Jo, sorry. Kuknu Sisla. Kde? Jsem dělal drát, ty kla? To je za sračku tohle. Nevím, já dám asi vodky, nemůžu radši. Tak já dám vypnu, dobré, za tohle dávám vypnu, protože kdyby ne, tak jakoby normálně bych se chtěl jakoby skipovat, ale tím, že to hypno řekl, tak je to hypno. Já jsem špatný láhyb. Já nevím, pane bože, komu mám dát ten hlas. Nedejte si slovy, věř mi. No dej, ne, věř mě, dej to štěpě, hypno prohrajeme. Vždycky to byl si slovy, hypno. Já jak to vždycky, já, když jsem s sebou hypno dělal tolik questů, ty vole, v elektrice jsme byli. Ale když jsme teďka dělali ten reaktor. No když přesně, dělali jsme reaktor, pak jsme dělali spolu elektriku, ty vole. Ne, prostě ty, jako si zlý, to nemůže být teďka, ty. Jsem ty jsi zlatý, ten reaktor se dělal se mnou, si to mě zabil, přesně ve tu jedinej nezakonil. No to si děláš srandu. Promiň, jo, to byl humor, haha, promiň. Mě nenapadlo. A nasrat vám i vaší paní.